Ponechal jsem si zde ty údaje z toho předchozího videa, to, k čemu jsme se dopočítali a to, co jsme měli zadané. Tedy ty dvě báze, ty jednotlivé souřadnice, tohle bylo zadané, tohle jsme spočítali a tohle byla naše matice přechodu. A teď bych chtěl hovořit o tom, jakým způsobem můžeme hledat ty další matice přechodu a jak si usnadnit ty výpočty. Například první věc. Když si uvědomíme, tak my máme tu matici přechodu jako identické zobrazení. Jelikož se jedná o identické zobrazení, tak určitě bude bijektivní, tedy bude k němu existovat inverze. Jelikož máme inverzi k tomuto zobrazení, tak my pomocí té inverze můžeme lehce určit tu matici přechodu zpátky. Tedy když bych teďka chtěl matici přechodu z báze beta do báze alfa, takže alfa beta, tak bych jenom vzal tu matici přechodu z báze alfa do báze beta a určil k ní inverzi. Tedy tohle je první vztah, který platí. Takže já bych mohl vzít teďka, když bych to početně vytvořil, jak určím inverzi. Tak já opíšu tu matici, ke které tu inverzi chci dělat. Takže tohle je moje první matice. Sem napíšu jednotkovou matici a teďka budu dělat, respektive to, co se budu snažit dělat, bude to, že tady dostanu tu jednotkovou matici a díky tomu tady bude ta inverze. Tedy tady opíšu tu matici, ke které tu inverzi dělám. Tady mám tu jednotkovou a teďka budu převádět. Tak první řádek můžu obsat. Minus 2, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0. Teďka budu se chtít zbavit tohoto prvku, takže vynásobím dvojkou tento řádek a sečtu. Takže krát 2, tedy tady budu mít 0, krát 2 plus 0 je 2, minus 2 a 0 je minus 2, 0 a 1 je 1, 2 a 0 je 2 a tady je 0, protože 0 a 0. A poslední řádek můžu obsat. Takže 0, 0, 1, 0, 0, 1. A teďka ten další krok bude co? Tak první řádek můžu obsat a teďka budu chtít měnit, když si všimneme ten, ten řádek zde, tedy tuhle pozici. Tedy když bych šel postupně, tak tady jsem vyřešil první sloupec, ten je vyřešený. Teď bych měl řešit druhý sloupec, ale tady mám také nuly, takže je také vyřešený, takže budu řešit jenom ten poslední sloupec a tedy chc, zde chci dostat nulu. Takže první řádek můžu obsat, ten je v pořádku přesně tak, jak ho potřebuji. Takže minus dva nula a nula, 1, nula nula, to, jakým způsobem hledat inverzní matici, jsme trénovali v tom kurzu na maticový počet. Takže kdo si nepamatuje, může se k tomu vrátit. Teďka opíšu ještě ten poslední řádek 0, 0, 1. No a teďka dvojkou vynásobím tento řádek a sečtu, tím tady dostanu 0. Takže 0, tady bude dvojka, takže 0, 2, a tady 0, protože tak jsem to přesně tvořil. Teďka 0 a 1 je 1, 0 a 2 je 2, a 2 a 0 je také dva. No a teďka už jenom, když chci tu inverzní matici, tak teďka jenom udělám to, že vydělím postupně ten první řádek minus dvojkou, ten druhý řádek dvojkou a tento ponechám na jedničku. Takže mám, když dělím první řádek minus dvojkou, dostanu jedna nula nula, minus jedna polovina 0, nula, nula, Když dělím ten druhý řádek dvojkou, tak mám 0, 1, 0. Tady bude jedna polovina 1, 1 a ten třetí řádek můžu ponechat, ten je tak, jak ho potřebuji. Tedy tohle je ta moje inverzní matice, tedy teď jsem spočítal tuto inverzní matici, tedy vím, že ta matice přechodu z, z bety do alfy je minus jedna polovina nula nula, tak já půjdu po řádcích. jedna polovina jedna jedna, jedna polovina jedna jedna a nula nula jedna. Takže když bych chtěl teďka tu, tohle je ta moje matice přechodu z bety do alfy, takže když bych si chtěl ověřit, jestli to funguje, tak bych mohl vzít ty souřadnice toho vektoru v té betě, vynásobit to s tou maticí přechodu a měl bych dostat tohle jako správný výsledek. Tak to jenom ověřme. Takže ty souřadnice toho vektoru v bázi alfa dostanu tak, že vezmu tu matici přechodu, takže minus jedna polovina, nula, nula, jedna polovina, jedna, jedna a nula, nula, jedna. Vynásobím s tím vektorem, který bude v těch souřadnicích beta, takže minus 4, minus 1, minus 4, minus 1 a 7. A to, co bych měl dostat jako správný výsledek, bude ten vektor zde. Takže minus 1, polovina krát minus 4 je 2, 0 a 0, takže tady mi vyšla dvojka. Teďka 1, polovina krát minus 4 je minus 2, minus 1 je minus 3, plus 7 je 4. No a poslední 0, 0 a 1, takže 7. Takže 2, 4, 7, 2, 4, 7, takže to skutečně sedí. Takže máme ten správný výsledek. Tady je, tohle je první vztah, který si můžeme zapamatovat, že když chci, když už znám jednu matici přechodu a chci najít tu matici přechodu opačnou, tedy jdu z opačné báze, tedy zpátky z té báze alfa Tady, tady jsem šel z báze alfa do báze beta a teď chci jít z báze beta do báze alfa, tak stačí jenom najít tu inverzní matici. Nemusím znovu dělat všechny ty přepisy a všechny ty vyjádření. Vždycky můžu jít zpátky k té definici a tu definici využít. To se dá vždycky, ale když se dá někdy usnadnit ten výpočet, tak to většinou volím, což je v tomhle případě právě to usnadnění. Když bychom znali tu matici jednu, tak tu druhou najdeme úplně lehce. Tím opačným způsobem, že najdu tu inverzní matici. Teďka ještě dvě věci, co chci říct, nebo možná ještě tři. Ta, ta další věc je, že jakmile se v některé té matici přechodu vyskytuje standardní báze, tak ty výpočty jsou značně snažší. Tedy v tomhle případě, když bych chtěl třeba, představte si, že chci jít z vektorového prostoru V, tak já dám U, takže jdu z vektorového prostoru B v té bázi alfa, do vektorového prostoru znovu U v té bázi standardní. Jak by vypadala tahle matice přechodu? Tak ta matice přechodu pro, pro tenhle konkrétní případ, tak když už to máme náš konkrétní případ, tak proč bych tam nedal R na třetí, když už tady jsme, takže R na třetí a jdu z báze alfa do R na třetí v té standardní bázi. Tak když mám tohle, tak co bude ta moje matice přechodu? Tak uvědomte si, že matice přechodu, když jdu od bázy alfa do té standardní báze, bych tvořil jak? Tak to bych vzal tyhle bázové vektory, tedy bázové vektory báze alfa, a vyjádřil je v té standardní bázi. Ale kdykoliv něco vyjadřuji ve standardní bázi, tak to prostě ponechám tak, jak to je. Tedy když chci tento vektor vyjádřit v té standardní bázi, tak to už je ten výsledek. Takže ta matice přechodu v tomhle případě, 1, 1, 0, tohle byl její první sloupec, 1, 1, 0, druhý sloupec a 0, 0, 1, to je ten třetí sloupec. Takže tohle je ta matice přechodu. Jakmile se tam vyskytuje ta standardní báze, jako v tomhle případě, tak už je to mnohem snažší výpočet. Když bych šel naopak, tedy když bych chtěl jít z toho R na třetí v bázi standardní do R na třetí té bázi alfa, tak tady už bychom museli trošku počítat, protože když bych chtěl jít teďka z té standardní báze do báze alfa, tak já bych musel ty vektory v té standardní bázi, tedy vektor 1, 0, 0, vyjádřit v souřadnicích té báze alfa, takže to už by bylo pracnější a tady bych ty soustavy musel řešit. Ale zase ta pravá strana je celkem triviální. Ale vždycky, když vycházíte z nějaké báze a jdete do té standardní, tak je ten výpočet naprosto jednoduchý a v podstatě stačí jenom zapsat ty bázové vektory tak, jak jsou do sloupců, a mám ten správný výsledek, který hledám. Takže tohle je první v informace, abyste si jenom uvěd uvědomili, že když tam pracuji s tou standardní bází, respektive když jdu do té standardní báze, tak ta matice přechodu je velmi, ale velmi jednoduchá. Ta dru druhá věc, předposlední, je, že když znám matice přechodu z báze alfa do báze beta a z beta do gamma, tak ji můžu spojit dohromady pomocí vynásobení matic a dostat tu matici z přechodu z báze alfa do báze gamma. Jak by to vypadalo? Jak by to vypadalo? Tak udělám si někde místo, tak já to udělám zde, uvidíme, k čemu se dostanu. Tak, takže představte si, že máte matici přechodu, která nás vezme z jednoho vektorového prostoru U v bázi alfa do stejného vektorového prostoru U v bázi beta. A pak mám U z báze beta do U z báze gamma. Takže mám tyhle dvě zobrazení, já už tam ty identity nepíšu. Co by byla matice přechodu v tomhle případě? Tak já jdu z báze alfa do báze beta, tedy tady by to byla beta alfa. A tady jdu z báze beta do báze gamma, tedy tady by to byla gamma beta. To jsou ty mé dvě matice přechodu. No a teď, když si uvědomíte, tak ta matice přechodu je pro mě jenom lineární zobrazení. Je to matice, která reprezentuje lineární zobrazení jako identitu, jenom má ty různé báze. To stejně platí zde, tedy já můžu skládat dohromady tyhle ty zobrazení. A skládám dohromady ty zobrazení tak, že postupně násobím ty jednotlivé matice. Tedy já vezmu tu první matici a dám ji napravo, takže tady bych měl P beta alfa, a k tomu, když skládám dohromady, tak ty další matice, se kterými skládám, ty píšu doleva. Takže tohle je to první zobrazení, k tomu přidám to druhé zobrazení, tedy P gamma beta. A když tohle pronásobím, tak to, co mi to dá, je, co asi. Tohle mě identicky vezme z alfy do bety, což je tohle. A tohle mě identicky vezme z bety do gamy, tak tím pádem jsem přešel z alfy do té gamy. Takže tohle ve výsledku mi dá, že jdu do gamy, a jdu z té alfy. Takže tohle je další vztah, který můžeme využívat. Když znáte dvě matice přechodu, tak můžete takhle přecházet dohromady, že stačí jenom vynásobit ty matice a máte tu třetí matici přechodu. Takže když dvě znáte, tu třetí spočítáte lehce, znovu nemusíte chodit až přímo do té definice, dá se to usnadnit tímhle způsobem. Takže to je další tip, na který můžete myslet. Je to jenom klasické skládání těch zobrazení dohromady pomocí násobení matic, tak jak jsme si říkali. A poslední, asi nejméně často používaný, ale doopravdy zrychlující, velmi zrychlující ty výpočty, je využití toho algoritmu na počítání inverzní matice. Tak s dovolením já ten výpočet inverzní matice a matice přechodu, to je obrácené z alfy do bety, teďka smažu, abych získal nějaký prostor. Možná nesmažu úplně tu matici přechodu, to si tam ještě nechám, ale zbytek smažu, takže tohle... A tohle smažu. Tak. Jak jsem vám říkal, představte si, že jsme dostali to zadání jako v tom minulém videu. Ještě pro připomenutí. Jak fungoval ten proces, když jsme počítali tu inverzní matici? Tak, když chci najít inverzní matici, tak já si dám takhle nějakou matici A, sem si dám jednotkovou matici a já to převedu tak, že tady budu mít jednotkovou matici. A díky tomu tady získám inverzní matici. To je ten proces, který jsem tady teďka dělal. Matice, její jednotková matice, převedl jsem tu jednotkovou doleva pomocí těch úprav a dostal jsem tu inverzní. Tohle se dá rozšířit, že když mám zde matici A a zde matici B, tak když to převedu tak, že tady bude jednotková, tak to, co dostanu zde, bude A na minus první krát ta matice B. A teďka, jak mi tohle pomůže početně? Tak uvědomte si, co jsem říkal teďka tady. Velmi jednoduché je, když umím, nebo když chci určit tu matici přechodu z té nějaké libovolné báze do standardní báze. Tedy v tomhle případě je velmi jednoduché určit matice přechodu, které vychází z alfy a jdou do standardní báze, respektive matice přechodu, které jdou do standardní báze z báze beta. Tyhle dvě matice je úplně triviální určit. Tu první už jsme určili zde, jenom jsme dali ty bázové vektory alfa do těch sloupců. Tu druhou bychom určili stejně, jenom bychom dali ty bázové vektory bety do sloupců. Takže tyhle matice přechodu určíte i hned. A teďka, jak by mě to pomohlo v těch našich výpočtech, tak já díky tomu můžu úplně lehce určit tu matici přechodu, kterou si řeknu. Protože můžu využít těch vztahů, které jsem popsal tadyhle, a jak je můžu využít, tak představte si, že sem dám matici S alfa a tady matici S beta. Tak když bych to převedl tím procesem, tak to, co teďka získám, by byla tady jednotková matice, no a tady, když si všimneme, bude inverze k té první matici a obsaná ta druhá matice. No ale když vezmu inverzi k té, druhé matici, k té první matici, tak to bude s alfy do standardní báze, respektive alfa standardní báze, takže ze standardní báze do alfy. Takže já tady dostanu P a to bude alfa S krát P a tady bude S beta, ta matice zůstane. No ale tohle je pro mě jenom tím pronásobením, tak jak jsme si ukázali zde, něco, co mě bere z alfy do gamy v tomhle případě, respektive z bety do alfy v tomhle případě. Takže tohle je alfa-beta. Teď s dovolením smažu tohle. A teďka, co kdybychom to vzali naopak? Tak teď já bych mohl vzít naopak ze standardní báze do té e, bety. Naopak a přitom to opisuji, omlouvám se. Ze standardní, takže s, e, P, já říkám ze standardní. Samozřejmě je to z alfy do standardní báze. A teďka bych mohl jít zde z bety, zase. <laughs> tak, v klidu, ještě jednou, já to znovu obsal. Takže teďka bych mohl jít z té báze beta do té standardní báze, tedy S beta. A sem bych mohl přidat tu matici, kde jdu z alfy do standardní báze. Když bych použil ten stejný proces, jsem dostal tu jednotkovou matici, tak to, co získám zde, bude inverze k této matici, což mi dá obrácené pořadí, takže půjde to ze standardní báze do báze beta, tady tady bude bs, krát p, a tady bude znovu z alfy do standardní báze, takže sa. No a tohle bude matice přechodu, která mě vezme z báze alfa do báze beta, tedy beta A. Jen si to můžete odmyslet, to skládání, tak, že tyhle se v podstatě zmizí a zůstanou tyhle ty dvě, co se týče toho našeho značení. Což je další výhoda toho značení, které používáme teď. Ono, žádné z těch značení není úplně ideální pro ty matice přechodu, vždycky to bude trošku matoucí, ale... ale... E, i tak se s tím dá pracovat samozřejmě vždycky, všechno má své výhody. Tak teďka, jak využít těchto vztahů, které jsem popsal zde? Tak my vidíme, že třeba matice přechodu z uh, alfy do bety je takhle hezká, takže se ji pokusíme najít. Což podle tohohle algoritmu, když ji chci, znamená, že já vytvořím tu blokovou matici zase a teďka sem napíšu matici, která jde z bety do standardní báze. Jelikož jdu z bety do standardní báze, tak ty bázové vektory báze beta chci zapsat v té standardní bázi, což znamená, že jenom opíšu. Takže 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1. Sem dám tu matici z alfy do standardní báze, což jsme zase zapsali tak, že dáme jenom do sloupců ty vektory báze alfa. 0, 0, 1. No a teďka, pokud tady Dostanu tu jednotkovou matici, tak tady je tohle ten můj výsledek, který by měl být napravo. Tak jak vidíme, podle tohohle schématu zde. Tak si to ověřme. Tak první sloupec je vyřešený. Budu řešit ten druhý sloupec, kde tady chci nulu. Takže posle... když se koukám jenom na ten druhý sloupec, tak poslední řádek můžu obsat. Takže 0, 0, 1, 0, 0, 1. A to, co budu chtít uh, obsat znovu, je ten předposlední tedy 0, 1, 1, 1, 1, 0. A teďka budu chtít dostat na tomhle místě 0, takže vynásobím minus jedničkou tenhle řádek a sečtu. Takže mám minus 1 a plus, takže dostanu tady jedničku, minus 1 a plus je 0, minus 1 plus 1 je 0, minus 1 minus 1 je minus 2, minus 1 a 1 je 0 a 0 a 0 je 0. Takže teďka další, já to dám sem, Tady stačí jenom poslední krok, když si všimnete, jenom chci vynulovat tenhle prvek, takže první řádek můžu obsat. Minus 2, 0 a 0. A teďka stačí obsat i ten poslední, 0, 0, 1, 0, 0, 1, minus jedničkou vynásobit a sečíst, takže 0, 1, 0, minus 1 a 0 je 1, minus 0 a 1 je 1, minus 1 a 1 je minus 1, minus 1 a 0 je minus 1. A když si všimnete, tahle matice je úplně stejná jako tahle matice, jestli se nepletu. Takže to skutečně funguje. Takže ty tři hlavní věci, co bych chtěl, abyste věděli, je tady tohle. Ty věci, které nám můžou usnadnit výpočet. Pamatujte si, že vždycky se můžete vrátit zpátky k definici a tu matici přechodu tvořit podle té definice. Ale ve spoustě případů si to můžete usnadnit. Případ číslo jedna. Když znám jednu matici přechodu, udělám k ní inverzní matici a mám přechodu, matici přechodu e, obráceně, tedy že jdu zpátky, to je vztah číslo jedna. Když znám dvě matice přechodu, můžu je skládat dohromady pomocí násobení a tím dostávat tu novou matici přechodu. A když využiju tohle při těch našich výpočtech, tak můžu využít té triviálnosti sestavení matic přechodu z libovolné báze do standardní báze. To jenom napíšu tu bázi do sloupců a pomocí převodu, jak jsme dělali u těch inverzních matic, dostanu ty matice přechodu tak, jak potřebuju. Protože když si uvědomíte, tohle je jeden vztah, tohle je druhý vztah, který se dá ještě využívat. Když si uvědomíte v minulém videu, tak kdyby to nebylo úplně tak příjemné, ta báze beta, tak by nám celkem dlouho trvalo najít tuhle tu matici přechodu, protože ta soustava by musela být celkem o něco složitější, musel bych tam dělat více úprav, než bych našel to řešení a mnohem déle by trvalo najít tuhle matici. Proto je možná snažší využívat právě těchto vztahů, kde jenom v podstatě zapisujete do sloupců ty jednotlivé báze, Zapíšete jednu bázi, druhou bázi, převedete sem jednotkovou matici a tady získáte příslušnou matici přechodu podle toho, které schéma zvolíte z těch schémat, které je zapsáno zde. Takže tohle vám může velmi značně usnadnit tu práci s maticemi přechodu, když je počítáte a když je hledáte. Je to vážně mnohem rychlejší, protože jinak je to sám o sobě celkem dlouhý proces. Bude mít pro nás značné výhody, to už vidím, uvidíme i v tom příštím videu, kde už budeme spojovat ty matice přechodu s těmi zobrazeními klasickými, takže to získá najednou dohromady tu ještě větší sílu. Ale když si chcete usnadnit výpočet, tak musíte být chytří, musíte si uvědomit, co znáte, uvědomit, co hledáte, uvědomit si, které matice přechodu se budou hledat lépe, které hůř a jak využít právě těchto typů k tomu, abyste si co nejvíce usnadnili práci. Takže mějte to na mysli. Vždycky můžete jít samozřejmě k té definici a tvořit to od nuly, jenom je to vždycky nejdelší proces. Takže v některých případech si ho můžete značně usnadnit, jak jsme viděli zde.